Minule jsme slíbili, že se připojí do našeho videočetu skupina Cadence, takže já tady vítám Kačku, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. A Kačko, mám na tebe úplně stejnou otázku, jako na Adélku. Jak teďka děláte online lekce, challenge s tanečníkama, prozraď nám to. No, děláme asi úplně stejně jako ostatní skupiny. Snažíme se s nimi být v kontaktu, nějak prostě skrz sociální sítě připravujeme jim nějaký úkoly, lekce, i třeba posilování. To nejvíc oceňují asi maminky, právě jak Adélka mluvila, tak do toho se docela zapojují rodiče, říkají, že makají s dětma. A i taneční lekce děláme i online, prostě skrz stream a tak. Snažíme se, co to jde, no. My se koukáme teď na váš Instagram, jo, tak Martine, najdi tam něco zajímavého. Hledám, ale vy tam máte strašně videí a ono, když jsem pouštěl ty videa, tak tam skákali do toho, do ten zvuk. Ale tady je hezký nápad na celé, tvé celé jméno je tvůj workout, jasně. Takže ano, jestli ano, to jsme tam teď sdíleli tento týden. Takže to je aktuální. Ano. Člověk, který dneska se jmenuje... Dneska jsme přidávali nějaký video, no. Jasně. Ale tady, když se někdo jmenuje třeba jenom Eva, tak se moc nenadře. A když má někdo dlouhý jméno, nedej bože, ještě se dvěma křestnýma, tak ten si mákne. To jo. Takže dneska právě jedna naše tanečnice posílala, že dělala 6 minut prkna, 6 minut plenku, že jí to vyšlo na její jméno, no. Takže... Tak tohle je docela dobrá inspirace, to bychom mohli když tak nazdílet dál jako inspiraci ostatním. Můžeme? Určitě. Tak určitě. Martin, perfektní. Já se zeptám na otázku, kterou jsme tady pokládali i v minulém streamu před týdnem. Kdyby teďkon odpadla vlastně všechna ta opatření a zákazy a děcka mohly začít trénovat a byly povolený akce, kolik času potřebujete na to, abyste mohli vyrazit na první soutěž? No, tak nějaký čas určitě potřebujeme, protože přesto, že se snažíme být prostě s nima v kontaktu, tak to samozřejmě není takový, jako když ta skupina se sejde celá v tanečním sále a můžou spolu trénovat. Takže určitě jo. Nicméně my jsme, Martin, myslím, že by o tom stejně mluvil, my jsme se už zúčastnili. Já mám tady zrovna fotky, takže já to pouštím. To jsou fotky z toho, že jo? Teď se mi to zase někam z Prahy, no, zase měl přes nás Czech Dance Tour. No, tam jsme byli vlastně s našima juniorama a hlavníma. A takže sestavy jsme nějak, nebo formačky jsme nějakým způsobem připravený měli. Samozřejmě bylo to docela brzo, takže ještě jako na tom byla spousta práce. Ale nějak připravený to máme, ale určitě tak 2 týdny nějakého intenzivního tréninku bychom potom potřebovali. A jak jste dopadli na pražské soutěži? Byli jsme 2x druhý, junioři hlavní byli druhý, ale jako bylo to fajn. Tak gratuluju. Tak super, a Kačko? Jezdíte kam na soustředka? No, my jsme jezdili x let, asi no dlouho, 8 let, třeba jsme jezdili k Ústí nad Orlicí, ale tam to byl takový jako penzionek s tělocvičnou a tak, a už nás teďka hodně. Takže už teďka druhým rokem jedem vlastně do takového klasického táborového areálu u Děčína, to je. Já teďko nevím z hlavy, jak se to jmenuje, protože je to jako přímo ten areál. Ale no... Ne. Tady mi radě, jak se jmenuje, ale to není ono. Takže to. Ale už je nás hodně, tak jsme to museli změnit. No. Ještě teda krom toho, my jsme minulý rok byli v Kytlicích u Děčína, jenže tam to zase letos rekonstruují, takže letos jedeme ještě do většího a ještě je to kousek dál, ale je to skrz toho stejného majitele, takže jsme se tam byli podívat a snad budeme spokojený. No. Super. Doufám teda, že pojedem.